Dneska začínáme vynikajícím slovenským houslistou Karolem Danišem, který Karolko tady vlastně vyhrál v vítězkociánové houslové soutěže, takže je to recitál slovenských interpretů. Paní Ondičová hraje na klavír. My chceme, aby dnešní koncert byl skutečně takový ten první, kde využíváme prostoru nádherné Hernichovy vily, protože festival se koná ve třech místech, plus soutěž ve čtvrtém, že jo? Protože i Hernichova vila, Roškotovo divadlo, Děkanský chrám, no a soutěž je v základní umělecké škole, takže opravdu v Ústí opravdu žije muzikou. No a dneska chceme, aby ten začátek skutečně byl oficiální, ještě s prostorami prvorepublikovými a navíc, jak jsem už řekl, s vynikajícím houslistou. Zítra se moc těším do Děkanského chrámu, kde bude hrát Jaroslav Tůma na varhany, jeden z našich nejlepších českých varhaníků, společně s kytaristou Lubomírem Brabcem, tak já myslím, že to jméno je dostatečně známé, že nemusíme ho nějak přibližovat. Pozítří tady bude tradiční koncert, kde se představí Komorní filharmonie Pardubice s laureátkou loňského ročníku, s mladičkou, myslím, že desetiletou houslistkou a s panem dirigentem Louženským. No a pak se těším na čtvrtek, kde budeme představovat v mistrovské housle s orchestrem Atelier Rupilař, který slaví 90 let, Atelier Rupilař Hradce Králové, kde bude zazní Mozartova koncertní symfonie, kterou budeme hrát na Pilařovi nástroje spolu s vynikajícím českým violistou Janem Pěruškou a zazní také hudba Vivaldiho a Bacha a představí se 7 nástrojů celého rodu, houslařského rodu Pilařů. Což bude takový nádherný večer Roškotově divadle. Bude to samozřejmě i se spoustou informací, které vlastně v průběhu koncertu zazní, protože bude to unikátní večer, který už se můžu říct rovnou nikdy nezopakuje, protože tak tyho se nedostane už těžko dahle dohromady, takže musím říct, že to bude fakt paráda. No a páteční večer je věnován kromě jiného především mezzosopranistce Andreje Kalivodové, což je slavná operní díva, která je z Národního divadla pražského, no a ta bude zpívat střídavě s varhanicí Jonou Michalovičovou a také s harfenistkou Zbyňkou Šolcovou. No a sobota tradičně koncert laureátů, takže narvaný týden, napěchovaný opravdu samými hudebními lahůdkami, tak doufám, že se to bude posluchačům líbit.